Určitě víte, že megaboxy už bohužel nejsou v Brawl Stars, ale dneska si tu otevřeme 100 megaboxů v Nulls Brawl, což je vlastně hra, která napodobuje Brawl Stars, abyste si předstírali, že jste bossové, jo. Máme tady miliardu gemů, jak vidíte, máme tady to a tenhle Battle Pass máme i v realitě, navíc, kde je Sandy Brawl Pass, kámo. Nevím, ale jak vidíte, máme tady jak starý megaboxy, jo. OK, padl nám dokonce nový skin, jo. Což je jako docela dobrý. Tak tady máte i starý, jo. No a my dneska budeme otevírat starý, takže dejte like a jdeme na to. Dneska si tu otevřeme 100 megaboxů, jo. Druhý megabox. OK, zatím vám dá nic nepadá vůbec, jo. Dejte třetí, OK. Dejte čtvrtý a bacha, dvojka. OK, Angelo a Brock, OK. Už jste čtvrtýho megaboxu, kámo. Pátý megabox a Daryl je tam. OK, to je hustý. OK, teď nám tady asi dlouho nic nepadne. Tady to asi je 7. megabox. 8. megabox. Crow! Legenda, bráško! Let's go! Tady to asi je 7. megabox. 8. megabox. Crow! Legenda, bráško! Let's go! OK, to je 8. megabox, dobré, ty vole. Tak teď mě to hodně najavipoval. 9. 10. Ta byla 5, ale... Nebo ne? To už je 10, ale... Yes, OK. Zatím nic. OK, nestihl jsem to ani říct. Tady to je 12. OK, Colt, jo, další brawler. A my dneska otevíráme jenom boxy. OK, Rosa. A... to jsem nechtěl. 14. box. To byl 15. Máme tady Bula, OK. OK. Rico, OK. 16. 17, OK. 17, 18 a je tady 2. OK. A OK, máme všechny hry. 16. OK. OK. Barry. Tady to je 17. 18. OK. Zajímá mě, kolik dneska získáme. Jo, takže tady vpravo nahoře máte počet otevření. Kolik jsem to už otevřel. Jo, takže já to vlastně ani nemusím počítat. Ale vlastně my dneska nebudeme končit, dokud nebudeme mít 3 legendy, jo? Takže už máme první, hnedka takhle ze začátku. A dokud sorry. Jsem si to spletl, já jsem byl jenom vyděšený z toho Crowa. Dokud nebudeme mít 100 bodů, jo? Dokud nebudeme mít 100 bodů, tak prostě končíte to video. Body samozřejmě počítám tady, takže jo, zatím máme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, ne 2, 4, 6, 8, 16, 17, 18, 3. Máme 30 bodů zatím, jo, takže ještě 70 zbývá.
Takže schválně stipněte, jestli to dneska dáme. Snad jo, a snad tady to video nebude mít 5 hodin zase. Takže OK. Jak víte, je to fakt podobný Bravku, jako jo. Učí Bravku z roku 2022. Jo. A míň. OK, nevím, kolik tady otevíráme teď Megaboxu. Jinak ještě tady vlevo po straně budete mít, kolik každý brawler znamená bodů, jo. A OK, prostě. OK, a už dlouho nic se padlo, což se jako docela divím. Takže pojď nějakou legendu. Máme třeba i víc bodů. Protože to se vyplatí. Draco! Máme Drakea, kámo. OK. Dalších 10 připisujeme. A máme celkem... Nice. Draco! Máme Drakea, kámo. A máme celkem 40 bodů. Kámo, tak to bylo dobrý načasovaný. OK, Penny. Takže máme 44 bodů. OK. Teď začíná vypadat, ale hlavně ten Draco mě docela mile překvapil, jo. OK, další. Ember! Co to je? Já nevím, jestli jsou tady větší šance, jo. Já opravdu nevím, ale... Kámo, tady máte sestřih všech mých reakcí na dnešní legendy, které tady padly. Zpomaleně. Replay prostě. Teď je 7 megas, 8 megabox, Crow! Legenda, bráš! Draco! Máme Drakea, kámo. OK, další. Ember! Co to je? Replay prostě. Ale OK. OK. To je 7, dámy a pánové, takže máme 61 bodů. OK, už se začínáme dosávat k té 100, actually. OK, další 6. A máme Macy, takže máme 68 bodů. Jo. OK, to je docela dobrý. OK. Leon! To si, kámo, co? Leon! To si, kámo, co? Kámo, co to je, kámo? Leon. Zrovna moje nejoblíbenější legenda, kámo. Tak to se zbláznil, kámo, to se úplně zbláznil. Samozřejmě tady to video bude mít i druhý part, protože tady ta série neskončí, dokud nebudeme mít všechny brawlery. A OK.
OK, ale teď jako jsem se trošku odreagoval. OK, bow, takže 7, což už máme 82, 83, 80, máme 85 bodů. OK, kámo, ty legendy nám dneska, kámo, přejou štěstí, vole. Vám říkám. Já prostě Pavry budu dávat random, jo? Ty budu dávat úplně náhodně. OK, gold. OK, Piper. Máme 92 bodů. Lidi, už jenom 8 bodů. Už jenom 8 bodů, guys. OK. Teď to video bude ještě zajímavý. To mi věřte. OK, Jesse. Máme 96 bodů. Jenom 4 body, takže teď, kdyby mi padl ještě jeden super rare, tak máme celou dnešní challenge jako dokončenou. Což jako by bylo docela rychlý, jako actually. Ale já bych chtěl, nesmí to být jiná rarita brawlerů, protože o každý to, pokud se to nevejde do 100, tak prodloužím každou challenge o 10 bodů, jo? Takže tady to video, že můžu mít třeba klidně 200 bodů, což bych tam fakt nerad, ale aspoň by tady to video bylo o něco další. Ne! Kaure! Já to musím, ne. Tak to GG. 103 bodů, zvyšujeme laťku do 110. Prosím. OK. Lidi, máme 110 bodů, protože to je epic. To je epic. Let's go. Máme 110 bodů. Takže let's go. Lidi, máme 110 bodů. Tím bych dnešní video ukončil. A jdeme se podívat, ale dál, co všechno tu máme. Získali jsme dneska 4 legendy, jako z 11, jo. Chybí nám už jenom 7 legend, jo. Naprosto šílený. Jo, kam máme skoro všechny brawlery, máme 26, jo. Plus a ještě, ale si je teď úplně vyupgradíme, ať příští díl začínáme zase od brawleru 0, jo. Teď je mám všechny upgradenutý. Takže můžete se těšit do dalšího partu a zatím čus.